Ohromná je síla koní. Koňská mast chladí, hřeje, pomáhá i voní. A jak to s tím koněm v té koňské masti vlastně je? Ta mast určitě není z koně. Je z 25 bylin, jimž vévodí kaštan koňský. Je rostlinného původu a organismus nezatěžuje syntetickými látkami. Koňská mast není z koně, není ani pro koně, ale má sílu koně.